Prýma kucí a holky, jako jste byli tady. Kubo, už tam můžeš říct, že tam volno. Kubo nic si nevyhrál, hele. Málem si vyhrál hráče roku, člověče. Ohlas tě porazil Šuli. Šuli, jo. Takže sedí sám. A tam nikdo není. Já mám si nejčem musím. Právě proto. Já myslím, že seš nejlepší baleč od dob ROH rekreace. Mol s tím andělem nahorá. Likvidu tebe jídlo, protože jinak to tady jde. Děkuju. Jinak to vyhodí. Danečka tady samozřejmě, teď by bylo vytvořil, že jsem nikam nenavíval Danečka, ale na Danečka pije celý tento večer samozřejmě. Takže na Vilema. Poslední kategorie. A co říkáš, že nám už zpívat, jo? Jo, tak to bylo.